Pavla. Druhým prezidentem České republiky se stal Václav Klaus. Skupina bubeníků se rozhodla navštívit město Bruntál a zahrát na Chytce. Po úspěchu na tomto festivale absolvovali známí bubeníci celosvětové turné. Dnes se vrací na město činu. Když se paní učitelka Jana dozvěděla tuto informaci, rozhodla se nabarvit si vlasy henou. Zastavení z bubínky.